Toto home video pro vás připravili. Tady. Jip. A. Dva. Ahoj. Martin. Ahoj. Ahoj. Až to bude dáre, tak pochopíte proč. Jo. A chtěli bychom chtěli poděkovat svým rodičům vlastně, že nám poskytli tu příležitost, aby jsme se mohli dostavit. No. Aby nás porodili. Jsme se vůbec dostali na tenhle svět. A těm Martinovým rodičům koupili nebo půjčili tu kameru, vlastně máme dokumentovaný. No. Ale jsme se chovali tak, že na nás můžou být pyšný. Tak, každopádně určitě. No, taky chci apelovat na to, aby ve světě nebylo hlad a války. A žádný neživotní znečištění a globální oteplování. Že to je důležité. Žádný záplavy. Takže bychom prosili těch lidí, kteří dělají prostě bordel. Jo. Jo. A hlavně neničili třeba silnější značky. Tak ahoj. Ale se tak nevědy. Učí má haťa paťa.